Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO127 se věnuje složené hybridizaci a aplikaci hybridizace na násobné vazby a nevazebné elektronové páry. Tento digitální učební materiál navazuje na DUM KO126 a více rozvíjí problematiku složené hybridizace. Připomeňme, že složená hybridizace na rozdíl od jednoduché pracuje s d-orbitaly, tedy sledujeme hybridizované orbitaly, které vznikly spojením s, p i d-orbitalů. Nejznámějšími typy složené hybridizace jsou především nové orbitaly sp3d1 a sp3d2. Ovšem předpokládáme, na rozdíl od klasické elektronové konfigurace, že všechny tyto orbitaly jsou na stejné energetické úrovni, což vidíme na tomto slajdu, kde jsou jasně patrné rozdíly. Zatímco u klasických orbitalů byl orbital typu P energeticky nadřazen orbitalu typu S a orbital typu D byl ještě energeticky výše. Zatímco v případě, že budeme sledovat hybridní orbitaly, které jsou typické pro molekuly, tak vidíme, že všechny typy orbitalů splývají v nový orbital, kde všechny stavy, kdy každý ze stavů dokáže pohltit dva elektrony, jsou na stejné energetické úrovni. Aplikujme tedy uvedená pravidla a ukažme hybridní orbital sp3d1 a tvar molekuly v prostoru, třeba na příkladě chloridu fosforečného. Nejprve si v tabulkách zjistíme, kolik elektronů se nachází v elektronovém obalu složek molekuly chloridu fosforečného. U fosforu vidíme, že je to 15 elektronů a u chloru 17 elektronů. Ovšem je důležité si všímat valenční vrstvy. Předcházející vzácný plyn pro fosfor i chlor je neon, tedy 10 elektronů se nachází v slupkách nižších, než je valenční vrstva. To znamená, že u fosforu nás zajímá obsazení 5 valenčních elektronů a u chloru obsazení 7 valenčních elektronů. Elektronovou konfiguraci umíme vytvořit z předcházejících dumů. U chloru se jedná o konfiguraci 3S2-3P5, to je klasická konfigurace atomu. Zatímco u fosforu, který na sebe napojuje atomy chloru, se jedná o hybridní orbital sp3d1. Jak jsme na tento hybridní orbital přišli? Podívejme se nejprve, jak by vypadala elektronová konfigurace fosforu, který by měl klasickou strukturu, klasické elektronové rozložení. Vyšli bychom z konfigurace 3S2-3P3, ovšem protože víme, že fosfor má být pětivazný, je nutné, abychom provedli excitaci. Při excitaci přechází elektron z S orbitalu do D orbitalu a získáváme tak novou konfiguraci 3S1-3P3-3D1. V této chvíli je fosfor pětivazný. Z hlediska hybridních orbitalů však není energetická odlišnost mezi S, P a D a proto hovoříme o jakémsi sp3d1 orbitalu, který obsahuje dohromady 5 stavů a každý z těchto stavů je schopen obsadit jeden nespárovaný elektron. Potom si můžeme zakreslit, jak by vypadala vazba mezi fosforem a chlory. U fosforu máme 5 nespárovaných elektronů a každý chlor má jeden nespárovaný elektron. Tedy mezi chlorem a fosforem vznikne sigma vazba. Těchto vazeb bude dohromady 5. A můžeme si tedy představit, jak by vypadalo propojení na úrovni orbitalů či na úrovni rámečkové struktury. Pokud bychom dále sledovali, jak by tato struktura vypadala v prostoru, je třeba si uvědomit, že molekula, která obsahuje centrální atom a ten hybridizuje v systému sp3d1,
tak tvar v prostoru je potom trigonální bipyramida. To znamená, že vazby, které vychází z centrálního atomu, míří právě do vrcholu této bipyramidy. Na prvním obrázku vidíme oranžově naznačené obsazení chlóru, na druhém obrázku je šedý centrální atom fosforu a třetí obrázek ukazuje pouze prostorové rozložení molekuly. Závěrem lze tedy ukázat, jak by vypadal tvar molekuly chloridu fosforečného. Vidíme zde načrtnutou trigonální bipyramidu, obsazení chlóru v jednotlivých vrcholech a fosfor je uprostřed této bipyramidy. Velmi podobně budeme řešit hybridní orbitál SP3D2. Konkrétně budeme sledovat tvar molekuly v prostoru u příkladu chloridu sírového. Vezmeme si na začátku tabulku a zjistíme, že u síry je 16 elektronů v elektronovém obalu a u chloru 17, co jsme viděli v minulém případě. Opět nás zajímají pouze valenční elektrony, síra má těchto valenčních elektronů 6 a chlor 7. Sestavíme elektronové konfigurace u chloru 3S2, 3P5, vidíme tedy jeden nespárovaný valenční elektron, který se nabízí chemické vazbě a v případě síry máme typ orbitalu SP3D2, kde vidíme 6 elektronů, které jsou připraveny pro vytvoření chemické vazby. Jak tento orbital vznikl, tak to si můžeme ukázat na klasické elektronové konfiguraci, která je 3S2, 3P4. Vidíme zde pouze dva nespárované elektrony, což pro šestivaznou síru není možné a proto provedeme první excitaci, kdy z P orbitalu přechází elektron do D orbitalu a následně druhou excitaci, kdy z S orbitalu přechází také elektron do D orbitalu. Ovšem z hlediska pohledu hybridních orbitalů neexistuje energetický rozdíl mezi SP a D a všechny tyto stavy jsou na stejné úrovni. Tak jsme vytvořili hybridní orbital SP3D2. Na základě rámečkové struktury si můžeme zakreslit, jak by vypadalo propojení mezi hybridními orbitaly síry a mezi chlorem. Chlor má jeden nespárovaný elektron a tudíž se spojí s nespárovaným elektronem síry a tak vznikne pár chemická vazba. Molekula, která obsahuje centrální atom hybridizující v SP3D2 systému, má tvar tetragonální bipyramidy. To znamená, že vazby, které vycházejí z centrálního atomu, v našem případě ze síry, míří do vrcholu této bipyramidy. Na obrázcích vidíme načrtnutí prostorového rozložení. V prvním obrázku oranžové body naznačují umístění chloru a uprostřed je síra, což je znázorněno pomocí šedého modelu. Závěr už jenom ukazuje, jak vypadá tedy chlorid sírový. Uprostřed tetragonální bipyramidy je síra a ve vrcholech této bipyramidy máme atomy chloru. Další úloha nám má vysvětlit, jak se chovají násobné vazby při hybridizaci. Zadání zní takto: ukažte tvar molekuly etenu a etinu v prostoru. Je třeba si uvědomit, že hybridizovat mohou pouze vazby, které jsou založeny na sdílení elektronů na spojnici jader. My říkáme, že se jedná o takzvané sigma elektrony a tato vazba potom je nazývána jako sigma vazba. Pokud však molekula obsahuje dvojnou nebo trojnou vazbu, pak máme kromě sigma elektronů také pi elektrony. U dvojné vazby je to jedna sigma vazba a jedna pi vazba a u trojné vazby je to jedna sigma vazba a dvě pi vazby. S tím, že pi vazby nehybridizují, protože se elektrony nenachází mezi jádry, ale nachází se nad a pod spojnicí jader, případně před a za touto spojnicí. V našem případě je úkolem najít tvary pro eten a etin
Obě látky jsou tvořené uhlíkem a vodíkem. Vodík má jediný elektron ve svém elektronovém obalu a uhlík má sice 6 elektronů, ale z toho pouze 4 elektrony jsou valenční. Elektronová konfigurace u vodíku je jednoduchá, zatímco u uhlíku se jedná o hybridní orbitaly sp3. Tyto hybridní orbitaly jsme sestavili tak, že původní atom uhlíku musel projít excitací, abychom z elektronové konfigurace S2P2 mohli získat čtyřvazný uhlík. A opět, z hlediska hybridních orbitalů neexistuje odlišnost mezi S a P, proto vzniká hybridní orbitál sp3. Pokud bychom se nejdříve podívali na molekulu etenu, tak v případě molekuly etenu dochází k propojení dvou uhlíků pomocí dvojné vazby. Jedna vazba je sigma, jedna vazba je pi a zbylé elektrony se připojují na vodíky tak, abychom získali právě molekulu CH2, dvojná vazba CH2. Je třeba si v případě hybridizace uvědomit, že pouze budou hybridizovat sigma vazby, to znamená, z každého uhlíku vychází dvě sigma vazby na vodíky a jedna sigma vazba na druhý uhlík. To znamená, dochází k hybridizaci pouze tří orbitalů. A jestliže hybridizují tři orbitaly, tak se jedná o typ hybridizace sp2. A sp2, to je hybridizace v rovině, rovina ve tvaru trojúhelníku, a to už vidíme právě na slajdu, kde je naznačena hybridizace uhlíku. Vidíme zde tři vazby, z toho dvě se napojují na vodík a jedna vazba umožní propojení mezi uhlíky na spojnici jader. No a kde se nachází ta vazba pi, to znamená ta poslední vazba, je zde vidět modře naznačeno, jedná se o elektrony, které jsou delokalizovány nad a pod rovinu molekuly. V případě, že bychom chtěli sledovat a najít tvar molekuly etinu, tak v tomto případě se uhlíky mezi sebou spojují trojnou vazbou, jedna z toho je sigma a dvě jsou pi, a pořád u uhlíku zůstává jedna vazba pro vodík. Tedy v tomto případě bude hybridizovat pouze jedna sigma vazba z trojné vazby a jedna sigma vazba, která umožňuje propojení s vodíkem. Máme tedy dohromady dvě hybridizující vazby, což je hybridizace SP, a hybridizace SP je známá jako hybridizace lineární v jedné linii. Zde už vidíme tvar etinu, vidíme zde opravdu jednu linii, uhlík je připojen na vodík a zároveň se propuje s druhým uhlíkem. Pi elektrony se pak nacházejí nad a pod rovinou systému a před a za systémem. Poslední úkol, který máme vyřešit v rámci tohoto domu, je tvar molekuly amoniaku v prostoru. Tento tvar je výjimečný v tom, že amoniak obsahuje nejen nespárované elektrony, ale také elektronové páry. Z tabulky zjistíme, že vodík má jeden valenční elektron a dusík má 5 valenčních elektronů. Dva předchozí elektrony, které jsou v první slupce, nás z hlediska hybridizace a chemické vazby nezajímají. Zde je rozkresleno, jak vypadá elektronová konfigurace vodíku a jak vypadá konfigurace dusíku. Všimněme si, že došlo k propojení S a P orbitalu, ale poprvé řešíme hybridní tvar sp3, který má 3 nespárované elektrony a 1 elektronový pár. Řekli jsme si, že jediné, co nehybridizuje, je pi vazba. To znamená, elektronový pár bude také hybridizovat. Jak jsme přišli vůbec na tvar hybridních orbitalů, je jasné už z předchozích ukázek. To znamená, kdybychom řešili pouze atom dusíku, měli bychom 2S2, 2P3 konfiguraci, kde S je energeticky níže než P. V případě, že řešíme molekulu a hybridní orbital dusíku, tak dochází k propojení S a P na stejnou energetickou úroveň.
Následně bychom mohli zakreslit molekulu, ve které si dusík ponechává svůj volný elektronový pár a na nespárované elektrony naváže vodíky. Tak vznikne molekula amoniaku NH3. No a pojďme k tomu finále. Molekula, která obsahuje centrální atom hybridizující v sp3 konfiguraci, musí mít tvar tetraedru. To jsme už řešili v Dumu Co126. V našem případě se jedná o tři vazby, které vychází směrem k vodíku, a jeden elektronový pár. Ten se sice s ničím nespojuje, ale také hybridizuje. Proto se jedná o hybridizaci sp3. V nákresu vidíte, že dusík, který je uprostřed, se navazuje na tři atomy vodíku a jeden nevazebný pár míří také do vrcholu tetraedru, ovšem není spojen s žádným prvkem. Závěr je zde patrný, vidíme, jak vypadá molekula amoniaku, jak se dusík napojuje na vodíky a zůstává zde elektronový pár ve vrcholu pyramidy, aniž by se k něčemu připojoval. Můžete zkusit za domácí úkol najít podobným způsobem tvar molekuly vody v prostoru.